Při zápasovém rozhovoru trenér Trpišovský upozorňoval, že Hradec si ty šance vypracoval už v minulém zápase, ale jako by to nedolehlo, pane Trpišovský, úplně k vašim svěřencům, protože jste opět soupeře do mnoha šancí pustili. Tak bylo to tím, že jsme vlastně celý zápas dotahovali, celý zápas jsme prohrávali po těch chybách, které jsme udělali, takže to je samozřejmě pak Hradci vyhovovalo, jiný byly ty zápasy předtím, my jsme dali první gól a Hradec pak musel hrát tady, my jsme si prostě tím chováním v defenzivě zavařili tak, že jsme celý zápas prostě dotahovali a i proto se jim ty situace dařily, ale jak jsem říkal, na druhou stranu ten individuální výkony od těch hráčů směrem nahoru byly skvělý a bohužel musím říct, že v ofenzivě výkony některých hradeckých hráčů byly prostě lepší než naše. Mohl i tím, že jste vlastně jako první inkasovali, přijít nějaký tlak? Tak my jsme si myslím, měli tlak celý zápas. Myslím, dolehnout na vás nějaký tlak. Ne, tak tlak je pořád, to je každý zápas, to já bych tom prostě nehledal. My jsme prostě neproměnili šance, které jsme měli, pak i za toho stavu vlastně v těch klíčových momentech tady na 3-3 jsme mohli dát a nedali jsme, v druhý půli do toho dobře vstoupíme, zase jsme mohli dát dva góly a pak dostaneme takovýhle gól, který jsme dostali a Hradec zase odskočí, takže jak říkám, prostě ty zápasy se rozhodou ve vápně, Hradec si ty šance vypracoval, hrál nahoře skvěle, my jsme si prostě dneska nedokázali poradit s těma dvouma útočníkama nebo celkově s tím týmem, ale s těma dvouma hráčema plus s Vlkanovou nahoře a ty nás přehrávali celý zápas a z toho vlastně vyplynuly tyhle situace. Na druhou stranu jsme dali tři góly a vytvořili jsme si dalších pět šancí, ale prostě nás vychytal golmana nebo jsme je prostě neproměnili, takže ten zápas jsme prostě prohráli ve vápnech, protože i když jsme si nechali dát 4 góly, což nemůžeme, tak i přesto jsme ty góly mohli dát, ale nebyli jsme schopni ten balon dotlačit do brány. A pak přišlo střídání Hovorky, stáhl jste ho i z toho důvodu, že dostal žlutou kartu, abyste ho měl k dispozici pro příští zápas? Tak jeden z důvodů a druhý byl, že prostě ty hráči nejsou ještě tak připravený, to, že hrál středa neděle, pak nejběžecky není bylo vidět, že to měl plný zuby ale my jsme chtěli dostat Kudyho na hřiště kvůli rozehrávce, kvůli takové organizaci hry, ještě pak dal vlastně za chvilku gól, takže spíš to bylo i z toho důvodu, že jsme jednou z těch stoperů chtěli vyndat a Gadži měl vlastně žlutou kartu. Děkuju moc za hodnocení.